Slavná pražská restaurace Na Vlachovce, která hostila televizní pořad Sejdeme se na Vlachovce s Josefem Zímou, se rozpadá. Provozovatel předal objekt majitelce. Ta nyní pro média uvedla, že věří v znovu otevření tohoto legendárního místa všech dechovkářů v polovině roku 2012. Osmá městská část usiluje o získání parku mezi Palmovkou a Plynojemem. Pozemek nyní patří Českým drahám a lidé v něm najdou metrové bodláky, zdevastované lavičky, značný nepořádek a nepřizpůsobivé občany. Zástupce starosty Ondřej Gros, který má na starosti majetek Prahy 8, již v tomto ohledu zahájil jednání s drahami. Jednotka hasičského záchranného sboru hlavního města Prahy likvidovala požár místnosti v budově v demolici obývané osobami bez trvalého přístřeší. Z budovy bylo evakuováno 10 osob. Neznámý počet osob přitom opustil prostory demolice bez evidence. Vlivem nadýchání z plodin hoření byla usmrcena jedna osoba. V divadle pod Palmovkou, které je známé jako Činoherní scéna, můžete nově zhlédnout legendární muzikál Chicago v režii brněnského režiséra Stanislava Moši. Italský podnikatel a majitel chátrající libeňské kulturní památky Paláce Svět nedodržel slovo a stavbu zřejmě nikdy neopraví. K takovému závěru došla radnice Prahy 8 a začala jednat. Na řadu přišel návrh na likvidaci firmy vlastníka. Pábitelé z Libně, tak se jmenuje nový film připomínající 110 let od okamžiku, kdy byla tato čtvrť připojena k Praze. Snímek, který k tomuto výročí nechala natočit městská část Praha 8, především vypráví příběhy památek i slavných osobností této lokality. My vám nyní přinášíme malou ukázku. Kaple libeňského zámku dnes patří mezi nejvyhledávanější místa v Praze k uzavírání sňatku. Asi se tam budu taky vdávat. Libeň je dnes rozdělena na horní a dolní. Nyní jsme v samém srdci dolní Libně. Na Elznicově náměstí stojí socha doktora Jana Podlipného. Patřil k nejvýznamnějším českým politikům posledních desetiletí před první světovou válkou. Mezi předvánočním psaní dopisů Ježíškovi si děti z mateřské školky Sokolovská našli trošku času i na pana starostu, kterému neplánovaně přinesli adventní věneček a zaspívali koledu. Jsme proto, aby jsme popřáli panu starostovi a aby měl šťastný nový rok a veselé Vánoce. Teď je. A na závěr pozvánka na tuto neděli 18. prosince, kdy radnice Prahy 8 ve spolupráci s římskokatolickou farností Bohnice připravila již čtvrtý ročník starobohnického vánočního těšení. Na návštěvníky opět čeká klasický vánoční program, ať je to rozsvícení adventního věnce, betlém s živými zvířátky či pomyslný průvod z Nazaretu do Betléma.